Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou M prázdný trojuhelník a budeme pokračovat ve druhém cvičení. Je zde zadání, to zvládnete přečíst sami, takže přečtěte, já chvíli počkám. Ano, slyšel jsem buď čti nebo přečti, oboje správně. Tak co budeme číst? Budeme číst tady ty slabiky. Mm -hmm. A jak je budeme číst jako motýla a kytičku? Jak se to dělá? Tak já se podívám tady na to interaktivní cvičení. Motýl letí na kytičku, to je normální. Takže tady máme motýla M a letí na kytičku A a my to přečteme takhle m. -ma. A tady dole máme ten led zaznamenaný. Motýl M letí na kytičku A. M Ma. Zkuste to se mnou. M Ma. Ano, máme v puse motýla M a vidíme, že letí na kytičku A. M Ma. Aha, dobře. A teď se podíváme ještě sem. Tady je Taky motýl, ale pozor, ten motýl neletí na kytičku krátké A, ale dlouhé A. A, A to se musí projevit. Takže M. Tady to musíme protáhnout. Motýl M letí na kytičku dlouhé a. A my to přečteme. Má. Zkuste to. Má. Takže fajn. Takže když budeme číst, tak si musíme dát pozor, jakého motýla máme v puse. Takže tady je to jednoduché. Tady je to motýl M. A na jakou kytičku letí. Tady na krátké A, tady na dlouhé A. Takže my to přečteme. Ma a tady dlouze má. Zkusíme natrénovat. Takže motýl M a bude létat buď na kytičku A nebo na kytičku A. Takže to pojďme zkusit. Ma má. A teď dávejte pozor. Mějte v puse připravené m, m. a dávejte pozor, kam letí. Má. Já to vždycky řeknu, nebojte. Ma. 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 Čtete se mnou. Ma. Bezvadný. Takže co jsme se naučili? Naučili jsme se číst. Ma. Nebo. Ma.